FFS. Na Northwest Ale. je malý domček, teda dve domčeky vedľa seba, tam budú tri. Vidím. Poram to. Jestli budeš mít outlagové. Myslím, že by tam... Já tam ani nejdu. Takže tak, tak, mám helmu battle. Jak to zase? Kdo mi spadá? No, byla v tom karavaně, no. Ne, máš tady ještě jednu. Kam jdeme? Ok. Tam za tebou, počkej. Víš, co je největší svinstvo, co ti může holka udělat? Třeba já vím. Říct ti jeden den, že to je v pohodě. A druhý den dvoj, že máš jít do píči. Tak tohle je stejně zkouškový, jo. Dobře. Vidím. Vidím, jak jim budu. Ty král. Máš něco? Brokovnice ne, předpokládám. Podle toho zvuku to bylo jasný, že? Vepředu jsem myslel, že někdo je, byl to, byl to nějaký strom nebo co to bylo. Za náma. Auto, auto, dvě auto, dvě auto. Kde? Dobře. No, to je největší pravděpodobnost.
Nechci, v pohodě, já mám svoji pistolku. Dobrý, zabijem ho. Já ho zabil. Kam ty jsou slepí. Ale mají brokovnice. 24 má jeden, vole. Jeden tam měl prostě 24 hátek. Prasa.